kdo to zase zvoní, mein Gott? Příteli, co to vedete za medvěda? Věro. Zdravím, já jenom jestli se vám můžu svěřit. My máme doma takový problém. Já se jí dnes nebojím. Ona je chlupatá, i dole na zadech. Někdy to bolí, když dojde ti krém. Běhej si pro něj na mydle náven, to zamrzí. Jaj, to zamrzí. Že se jí bojíš, se ti nedivím. Jestli není medvěd, už taky nevím. Holka moje, jaj, holka moje. Já se též denně holím, proto si nyní dovolím nabídnout zde holící strojek tak nabroušený. Věro, neboj se použít. Instruktáž poskytnu a budeš-li chtít, pomohu ti ho použít. Věro, buď uznalá. Nestyď se, nebuď malá. Pořád je chlupatá, i dole na zadech. Pojďem, Věro, vyhrň nohavice, zatni zuby, třeba do police. Na plástemu na nohu přiletím, rychle strhnu a v oknem vyletím. Myslíte, že to bude fungovat? To jasně, nedělám to poprvé, ne? No já bych místo té leukoplasti použil raději kobercovou pásku. Ta je pevnější, co myslíte? Ty nerád. Co kdybych přines domova rozbrus? Trhni! No vidíš, Věro, už je to pryč, ani to moc nebolelo. Ty komisaři, sundej rukavici a šáhni si ji na tělo. Už bude hebonka. Hebká tlusťonka. Už není chlupatá, ani na zádech.